Čau. Konečně ti našli funkci, jo? No, který se může sedět. Máš to fakt, že má vyzejmanou židličku, jo? Ještě tohle. Okay.
Bratislava zůstal. Pojď, pojď, pojď! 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 Pojď, pojď, pojď!
Ale to
sebe. Řve jak kreten tam, ty vole. Sáčka machrujou tady, ty vole. Hej, Radek, Ráďo! Magus, tebe! Nebo Petr, hej!
Neboj se to vzít. Vidíš?
Bindu, hej, Kalem, pojď! Pojď, hej,
Komu to letí vyhrát? Ty vole, chytrý jak rádio, ty vole. Víš, jak to je, když dáš gola, tak to bylo takový. Pojďrát, ale ne! Peta, pojď! Pojď, pojď, pojď! Soboj! Taky to netrefil a úplně druhou nohou. Já jsem to zametěl a tady nejde. Yeah.
Do sebe. A dobře, ale. Sám, Pando. Počkej si pomoci. Pašu, nemáš? Ben, pojď ven! Pojď. Ale přijďte, pavaj. Dobře to bylo. Nevadí, nevadí. Dobře to jo, ale. Kolik kousek, pojď tam. Ještě. Dobrý, stůj. Vás, bez. Kolik, uleš. Dobře, soboj. Hej.
Neuč tady, ty vole. Prdele, dveš tady jak jantar, ty vole. Co jsi tam pískal teďka? Ty vole, to byl balán. No tak trošku běhej. Tady to za oca Satoru. Zas nic nebylo asi, co? Další, ty vole. A co jsi tam vzal na podobě? Jo! Ten mu tam smrknul, vole. Já nevím. Thank you.
Ježíš, to je chytrý, tyjo. Tady krucifix. Debil, ty vole, bude provokovat, ty vole, kreten jeden. Hej, rozhodčí, ty jsi to neviděl, ty vole. Jmenuj plivnu, ty vole. To jsou debilové, ty vole. No, hlouňácí, vole. Ser se na něj ven, co, ti to koště normální, ty vole. Zvládá lišáku. To je čumí na něj, ty vole. Jak kreten, ale ten provokuje, ty vole. Debil, vole. Hey!
Stopera běhá tam bude za pravýho záložníka. Počičo, udělej to, počičo. Hezky to bylo. Ale... Čičino, výborně. Zemíra. Zvedej se z té země.
Koupni si! Vole. Pojď, Sudo, pojď!
takovýhle chyby, ty vole. Tam Sali dělá teda. Oh, to je super chodník.
Takhle mu to postaví, ty vole. Ty vole. Je do prdele. On mu to stopne, ty vole. To je do prdele. No. Ten Sali nemá dneska jeden balón, ty vole. Kurva, tohle to je všecko pro něj. Já
Ty jo, pískej, ty jo. Radši jo. Takovýhle chyby, ty vole. Čau. Nemít tam ty. Vamos, vamos, vamos.
To čumím teda. Ještě možná.
Sam. Watch.
ty vole. Na co tam jsou do prkinka, ty vole? Do piči, ty vole. Hej, což to hlubu! Co na trenéra? Máte si díle se! Thank you.